Čus lidi, tady Black Brothers Team, Rob a Opas. Pozdrav. Ahoj. Já bych na tebe zapomněl. A vítáme vás u našeho druhého videa a je to opět ze hry War Thunder, ale není to jaký video, je to speciální video ze speciálního updateu, já mezi tím dám do bitvy. A je to video na Poník update, ano. Poněvadž apríl a Velikonoce, tak tvůrci War Thunderu byli tak štědrý, že nám dali úplně tenhle úžasný update, což jsou vlastně poníci. Je to na to, že to je prostě jenom apríla. Předpokládám, že to tady moc dlouho nebude, že zítra už to z té hry dají pryč. A jako kdyby to nechali díl, tak určitě bych se nezlobil. Ale na to, že je to takhle na chvilku, tak je to dost promakaný. Sami uvidíte v gameplay. U těch poníků je hlavně výhoda to, že všichni Že jsou jsou stejní, že nikdo nemá jiný poníky. Až na barvu. Až na barvu. A vidíme, máme 2, 3, 4, 6 poníků, 6 poníků. Nesou 4 kanony, 4 bomby, ne. Jo, ne, 4 dvě kanony, bomby. 2 bomby, 2 půltonové bomby. A 8 raket. No, Víš, jak mává těma křídílkama. Tak a jsme tu. To je geniální. Ty kulomety, ty vole. Taková duha. A když si to tak vezme, tak jsou to vlastně přetexturovaný letadla z 20. levelu vývojového stromu. Ale ukážeme si třeba teďka ten kanon, jo? Nádherně barevný jako duha. A ty zvuky. A když shodíme bombu, to si ukážeme zase na nějakých pozemních cílech, tak nám nádherně vybuchne jako duha. Stejně bouchají i poníci, když se nabourají. Rakety, ne? A poníci. Ne, oni mi všechno zničí. Je fair. Nechte mi něco. Takový Star Wars. Jsou za to vůbec XPčka? Nevím. Teďka jsme to vlastně, jo, zapli jsme to teďka, takže já nevím, jestli je to fakt jenom tak prdel, nebo jsou až za to fakt XPčka. A po mně něco jede. Letí teda. Shit. Nechte poník. Blbě se na něho míří. A zabili mi poníka. Ježiš, já ho zničil. Já zničil našeho. On mi tam letěl. Debil. Já se teda nevím, ale... A teďka mě se střelil asi náš. Hrozně malou výdrž to má ten poník. Hned je střelili mě. Aha. Takhle to pěkně rozpálí. Kurva. Tak že... nic no. Tak jsem řekl, pěkně to rozpálíme a rozmrdal jsem se o vodu. Ale mohli jste zase vidět, když se vlastně vybouráme, tak nádherně bouchneme jako duha. Jestli? Pojď za mnou. Ale už tam byla. Pojď za mnou. Hej, duha. Nejlepší update. To jo, mohli by to tady nechat na furt. Jo. Bum! Shit. Tahaj tamhle oranžový poník, jdem na něj. Ne, tamhle je modrý poník. Yellow poník. Koho mohl zestřelit, sakra? Ne, to je oranžový poník a bílej poník. Hele, Pinky, pony. Pinky, blinky. Blue pony. Já nevím, kam letět. Pojď sem, blue pony. Ale jen jdu zkusit přistát na Cčko. Tak můžeš. Kde pak si... Tyve, teďka mám přetížení a nic nevidím. Jak poník může mít sakra přetížení? To mi někdo vysvětlit. Taky nevím. Sakra, on je za mnou. Přistávám. Hej, blue pony. Tady jsem si vysekal. Že možná s těma nejde přistát. Jo, zničil jsem poníka, jsem...
A podívej se na nejlepší, když se někdo podívá na tabulku score, jak je tam jenom Blue Pony, Yellow Pony a takový. Tak epický. Já spustil bombu nechtěně. Jo. Blue Pony, pojď sem. Blue Pony, pojď sem. Jako Zabít 850 nějakého km hodině se lítá pěkně. Jo, já jsem ve zkušebním letu asi letěl jak 1200. Ani už to ani rychlost nechtělo ukazovat. Radši. No radši no. Protože vlastně v téhle hře, když nepočítám podniky, tak jsou tady vlastně nejrychlejší takový ty už polo stíhačky, nebo jak to mám říct. A ty taky vlastně lítají jako ty podnici. Počkej, já ukážu ty bomby. To pokud mi nezestřelí. Vybouchni. Počkej, zničil všechny už jo. Tak. Shit, jde po mně podnik, pomoc! Po mě taky, já jsem modrý podnik, já nechci umřít. Já jsem podnik, který nevím jakou má barvu, protože mám černý monitor přetížení. Jo, já jsem Pinky! Já jsem Pinky. Já chci zkusit, jak vysoko to vyletí. No to jsem zkoušel. Jsem ve 2 kilometrech. Já byl asi v 6. Ne, on mě sestřelil. Růžový podnik. Hajzl. Po mně jde taky hajzl. Jo. Tak já si dám růžovýho podnika, protože je strašně OP. Nevím proč já mám pořád přetížení. To je horší než letadla. Je sakra, dochází mi náboj do kanonu. Shit. Wow. Má to stejný dubbing, to mě mrzí. Prej, já potřebuji pomoc a on nikdy. Hajzl. To není žádná spolupráce tohle. No fakt s tím se nedá nic trefit. Nemám rád podniky žlutý. No. Ani jeden checkpoint není obsazený. Protože nikdo neví, jak obsazovat. S podnikem. To teď nejde ani přistát s tím podnikem skoro. Nejde, mají to buggy, si myslím. Jak to? Blbek Pinky Pony, vole. Hajzl. Je se střelil. Co si dáme teďka? Stupám do 5 kilometrů. Píši mi to tady. Bílej poník. A je to bílej poník, dobrý. Ale někomu si střelili všechny poníky. Asi. Juggernaut. Jsem se odpojil, no. Da fuck. Opět jsem spadl do vody, já nevím proč. No jeden se střel, to je fair. A já mám 3 jednotky akorát. No 3 je tak vysoko to je stoupá, jo. To by bylo zajímavé. Kde pak si, poníku? 6,5 kilometrů. Tak na koho se vydáme? Jo, tak na tohle toho. Pinky. Ne, na purple. 7 kilometrů. Už? Jsem v 7 kilometrech, no. To už to ani nestoupá, ne? Stoupá. Myslím. Jo. Počkej. A potom kolmo dolů. Ne, už nestoupá, sakra. Ok, letím. A jo, blbě se to trefuje, fakt 600 km 700. Je to hrozně rychlý. 800 hodině, 900. Oh shit. 1100. A už to neukazuje. A už to neukazuje. Rychlost. Na ty to rychlosti fér. by mi rupla hlava. No to jo. Jako při přetížení. Au. To se nedá trefit, ty vole. Bude strašně rychlý tohle. A jo, ale zase je dobrý, že ono stačí jenom jedna střela a je po poníčkovi. Já ti dám přetížení. Wow. No to fakt asi nedá zabírat s tím podnikem vlastně. Skoro. Nevidím. Ty vole.
Zdá se mi to nebo lítáš rychle, hrozně. Je vyšpídovaný. Jsem. Tamhle se nějaký podnik vymrdal na zemi. Jo! Konečně. A on to dává nějak víc XPček všechno. No, teď jo. A tak třeba to ti vůbec nedá žádný XPčka po zápase, já nevím. My to vlastně jdeme poprvé, že jo, tak. Když to ukazuje, že to dává XPčka, tak. Ježiši. No tak, To bylo ukazovat to můžete. Jsem pojník a nemám rád ostatní pojníky, protože mě chcou zabít. Jo. Prej zásah. Tak, Tohle tak jedna je- kulka ne. Tady kámo, Jeden zásah nestačí, jo. Teďka nevím, co se děje. stačí většinou. A teďka jsem moc zasáhl, ale ne. A letí směle dál. Teď jsem vyplýval všechny rakety, jen tak. Když se líbíte otřásat ty křídla, vole. Tak je pičky. Ropě na otci. Ne, vole. Držu. Jo! Wow. Au. Jau. Já mám posledního podíka. Jo? No. Tak ono jich je 6, víš, jenom. Víš, No, ale s dvouma jsem se vymrdal o vodu, víš. Tak to jo. Až ukážu ty úžasné bomby. Ne, aha, ve vodě to neukážu. Tak nic. Ne. Ty vole, přetížení zase. To též by někdo mohl zabrat. Ty vole. 800 km hodině je dobrý. Taková duha. Retardovaná letka podík. A co to bylo? Ty lítá jak Zde nějaký kreten. Jak to vás zvuk ty stíhačky? Už. Já ho vidím, já tě vidím. Sakra. Srazili jsme se s poníkem. Žiješ? Ještě jo. Ne, mě se zase kulomet. Umři, říkám umři, sakra. Já tě budu sledovat. To je žlutý poník, já ho sejmu. I will A jak live, I can nestřílíš? fly. I believe I can fly to the sky. But I'm flying. Jsem! Ty já sejmu náš. To je ta srandovní to sledoval. A já mám přetížení, já nic nevidím. Já A to vidím fakt nádherně čistě. No tady je. Konečně se mi dobili kulomet. Já Jak? nic nevidím. Já nic nevidím. Na tebou je jakoby. Nad? Aha. Nalevo, no. No, leď. Teď ho vidím. No, teď zase, jo, vidím ho. Dobrý. Simio, pomsta za mý poníky. To bych se měl postít v vodě, ne? Ne, sakra! Mě se vytrefuje. A mám řetížení, ne, já nic nevidím, zase nic nevidím. Dobrý, letíš ale dobře. To je on. Kam to střílíš, ty vole? Na něj, vole! Ty vole. A už ho sejmul nikdo jiný. Nebo ne? Sakra. Ahoj. Teďka tam toho. Je žlutej, toho chci sejmout. Kde? Ta držka. Zase se mi to kulomet. Vybuchl. Jo, Jo, díval mě se. to nedalo body. Za tebou. Jo. Cože za mnou? Jo. Aha. Bílej poník na 12 hodinách. Počkej na 12. No počkej, na 12? Žlutej. Ne, na 6. Bom, já stejně ho netrefím, tak co? Ne. No, jo. Kde je Bčko? Tamhle je Bčko. Přistanu na Bčko. No zaber ho. A ale takhle ho nezabereš, takovouhle rychlost. Já vím. Jsi podvozek? Bo na Cčko. Shoot. Víš, Tady to je letiště.
To je nějaký já to mám nějaký buglí to letiště. To je taky jasný. Jo. Tak ne, tak to se ještě jednou otoč, vole. Stejně nepřistanu, nejde. Jo, přistaneš. Nemám jak, vole. Nebo ty vole, pozor. Viděl jsem. Poník se hlásí na přistání. No to dáš. Mačkej Qčko, Ečko ještě. Tohle ještě občas počkej, kde je ta rampa, kde je sakra ta rampa, já nevidím. Taky, ty to máš taky buglí? Asi jo. Já tam taky buglí tu rampu. Přistaň, ty Ty jsi fakt přistál. Nepřistál. Jo, a jo. Aha. Ty vole. Jak jsem za tebou. Ty já bych si dal ještě jednu, ty vole. Dostali jste nové hodnosti v letesu své zemění, jste level 2. A dává to XPček. Jo, mě to dalo hodně XPček. Protože u toho se dá i vylepšovat posádka, tak dobrý. Jak můžu lepší posádku u Poníka? Ty vole, to je promáklý. Mhm. A mohlo nám to dát nějaký nový Poník ještě. Tak vylepšíme. Ty vole. Takých bodů. Tak dáme ještě jednu, ne, pro video. Tak jo. Tak ještě jednu dáme. No to bude takový speciálek k Velikonocům. To vůbec vydáme. No. Jo. A jde o to, že Arp má trochu problém s uploadem. Trošičku. No, nejsi ještě rady. Ale jo, promiň. Ještě jednou do bitvy. A jak to hraje teďka každý, ne? Ty Poníky. Jo. Jo. Připojování do hry. Tak si se připojuju. Počkej, nějaká zpráva tady přišla na War Thunderu, nebo co? Jo, vítězství v misi za Poníky. Získáno 41 000 XP. Jo. No. Jako joke. Ne, to píše. Tak to jo. A já jsem sexy Poník. Já, je dobrá mapa. Počkej, stůj, chci za tebou. Jo, tam pokud se trefím s tím Poníkem, s jednou tou půltunovou bombou, to bude peněz. To není půltunová, to je jenom čtvrtunová, ne? Nebo Ne, půltunová, ale. Tak? Yep. Ty vole, já si zase... Já je budu jednoduše ignorovat. Já ne, ježiši. Ne. Jak je to možný? Wow. Ty jsem normálně letěl. Počkej, jak to, že jenom jeden se střel. Ty vole, nech to, pojď. Nech to. Zase přetížení, nic nevidím. Jasně. Kde jsi? On nám ničil pozemní cíle. Praso kůň. Pojď sem. Oh. Já mám sejmu strom. Teďka hraje epická hudba. Asi už po 3 jsem se vymrdal s Poníkem. Did I get him? Yes! Sakra! Já ho sejmu. Já nevidím ty pozemní cíle nikde. Nejsou. Aha. To jako fakt, jo? Jo, tady ještě nějaký vidím. Nebo jsou moje pozemní cíle, vy svině. Jsi poslední? Už ne.
Už ne. Už Počkej. se předběhla k tebe. Můžeš si dělat prdel, čuva. Ještě si poslední, vole, a jenom jsem mu 5 kg, je to. No jde o to, že já jsem tam svrhnul bomby. Já fuck. jsem zase popy a zničilo to úplně všechno. A ohňostroj. Já nevím, Ale co jsem... Co to udělal. to nejde zničit bunkr, tak nic. Ne? Jak tady každý nechává ty bunkry, ne? Ty jdou zničit jenom bombama. Čekaj, že bych zautočil na jejich letiště. Tak jo. Ty vole. Ne. To je protože mi střílíš ty blbče, to je friendly fire. Čekaj, já se podívám za mapu, když mám takovou rychlost. To jo. Aha, to nekončí ta mapa, tady. Vraťte se na bojiště, jasně. Jak v Battlefieldu. Jo. Tak přesně, pro tebe nebudou dělat nekonečnou mapu, viď? Ach jo. Ale ono jako je, ono To asi je- bude dál. To je čorkář. Já bych jim tak rád zničil to letiště. Tady nám útočí na letiště. Aha. Ty vole, asi ve 2 kiláčích. Oh. Mám. Hej, Pinky Pony. Já za Pinky Ponyho jsem si dával úplně nejvíc. Au. No tak, blbý přetížení. No, než se otočím, tak už ty bunkry tady nejsou. Hele, přistaneme jim na letiště. K čemu? Proč Ty ne? sejmou, vole. To je jedno. Komu to vadí? No, komu to vadí, že sejmou Jo. poníka. Komu to vadí, že mě sejme? Jak tam každý píše v tom chatu. O těch ponících. Je. Ale tohoto jsou dlouhý a krátký docela zápasy. Tak to je jasný. Víš co, ty poníci, jsou přece poníci úplně vymaxovaný, ne? No a zase kde se mi hajka, no. Star Wars, pič. Oh shit. To vyhrajeme, ještě musíme ještě jeden pozemní hajzl. Yes, vyhráli jsme. Hej. Hrajeme za poníky a hned druhý vítězství, no jo. No jo. Sakra. To je to tvoje šťastný bombardování, tě. Dokonce máš 10 třeba. Hej, 3. level za poníky. A nádherně se na tom levelí takový ten hlavní level. Jo, to jo. Až my už byste se asi Evropy. rozloučili, co? Jo, už jo. Tak by bylo moc dlouhý. To jo. Tak, to ještě narovnám. No, takže to by bylo všechno z aprílovo velikonočního updateu z War Thunderu. Jak jsme říkali, budeme pokrývat updaty, tak jsme splnili, vyšel hned aprílový update a natočili jsme video. Takže pravděpodobně se to sice asi prvního neobjeví na kanálu z mojí rychlostí internetu. No, ale nevadí. Takže hrajte poníky a War Thunder a to je od nás všechno. Takže čau. Čau. Epický